Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pátého závěrečného dílu pořadu Pát kabaly. Jedná se o dokument, který jsem převzala z YouTube a převedla ho pro vás do audioformy. No a čekají nás dvě závěrečné části, část 9 a 10. Pro nás ovšem je to pátý díl, protože ty části jsme spojovali různě dohromady. A jak řekla autorka toho dokumentu hned na začátku a ještě minule na konci 8. části, tak v částech 9 a 10 nás čeká spousta dobrých zpráv. A já vás poprosím o střízlivé zhodnocení zejména těchto dvou částí, pokud se týká těch částí 1 až 8 a informací v nich obsažených, tak tam s drtivou většinou a s největší pravděpodobností je to všechno pravda. Ale části 9 a 10 jsou tendenční. Už jsem o tom hovořila několikrát. Najednou se zde zjevilo nějaké kvé. Skupina potom si začala říkat kvánon. To jsou anonymové, kteří na základě různých podnětů a narážek od toho kvé dělají výzkumy a díky tomu zjistili ty informace, které jste slyšeli v předcházejících dílech. K tomu jenom dodám, že ty informace nejsou vůbec nic nového. Od nás na Svobodném rádiu jste se je dozvídali průběžně, zejména z počátku vysílání rádia. Já jsem měla hodně pořadů na toto téma. Vladimír Kapal četl knihu o 13 satanských dynastií a tak dále. Nicméně v tuto chvíli v takto zhuštěné formě jsou ty události nyní prezentovány autorkou z Holandska, která se odvolává na takzvané Q a potom ten kvánon, což jsou následovníci a badatelé, dá-li se to tak říct, zjišťovači informací, které zjišťují na základě různých těch podnětů od Q. Takže pozor na to, s největší pravděpodobností za celou touto akcí stojí globální zákulisí neboli globální prediktor. To neznamená, že autorka o tom musí vědět. To většinou se dělá tak, že někdo se zajímá a někdo jiný, tak jenom jako třeba kolikrát i mimochodem, nebo někdy důrazněji řekne a podívej se, co kdybys udělal video, je potřeba, aby to šlo na světlo světa a podobně, takže ti lidé, kteří pracují pro globální zákulisí, často vůbec nemusí mít ponětí o tom, pro koho vlastně pracují, ale s největší pravděpodobností globální prediktor či zákulisí za tímto dokumentem stojí. Je to vidět i z toho, jak ohromné počty sledování to video nabralo. Teď nemám na mysli jenom u nás. Tady je už 80 tisíc zhlédnutí, přitom je to na světě od 19.4., nebo tedy ne na světě, ale na YouTube. A ten materiál, s kterým pracuji já, tak není jediný, je ještě jeden, kde jsou jednotlivé části, každá zvlášť a také jsou otitulkovány, takže skutečně to nabralo na poměry, na alternativě hodně vysoký počet zhlédnutí a totéž se týká i dalších jazykových mutací, ať už je to v angličtině nebo s různými jinými titulky. I to napovídá tomu, že je zde zájem na tom, aby tyto informace vešly ve známost, co je cílem, o tom už jsme několikrát hovořili, sesadit americké státní elity od moci, což je samozřejmě vynikající cíl, to potřebujeme všichni, ale teď pozor na to, protože americké státní elity, byť to nejspíš dodnes nepochopili, jsou pouhým nástrojem a vždycky byly pouhým nástrojem těch, na něž není vidět.
A já mám podezření, že právě to Q přímo je někdo od globálního prediktora, který opět vymyslel ďábelský plán, a sice odhalit zrůdné praktiky těch, o kterých video hovoří, prostřednictvím toho jim sebrat moc a tvářit se, jakože já jsem ten zachránce. Ve skutečnosti to ale žádný zachránce není. Je to ten, kdo celý ten systém vymyslel, už 3000 let drží celé lidstvo pod krkem, jenom čas od času musí měnit ty své, řekněme tomu, výkonné složky. Kdysi to byl Egypt, potom to byl Řím například. Dále vzpomeňme na Benátky, tam také kdysi dávno bylo centrum koncentrace řízení v Benátkách a v Janově, odtud se pak přesunulo do Holandska a do Velké Británie. No a to, co už jsme zažili my, bylo centrum koncentrace řízení ve Velké Británii a potažmo ve Spojených státech amerických. Za těmito vždy v uvozovkách mocnými, tedy oni byli mocní, ale jenom odsud pocud, stál ten jeden a ten samý subjekt. A vždycky, když přestalo být efektivní nebo pohodlné, nebo toho už lidé moc věděli, určité centrum koncentrace řízení a určité skupiny lidí, kteří to řízení představovali, na které bylo vidět, jako je teď vidět třeba na prezidenty, konkrétně na Clintonovi, na Billa Gatese a další, tak tyto lidi, kteří vykonávali řízení, na které bylo vidět, kteří byli známí, kteří to řízení představovali, tak když začali být z jakéhokoliv důvodu nepohodlní, tak je vždycky odstranili. Totéž se děje teď. Čili prosím vás, zvažte všechny tyto informace předtím, než se začnete radovat, že nějaké Q nás všechny zachrání, nezachrání, pouze odstraní ty, kteří jsou už nepohodlní, svede na ně úplně všechno, taktně zamlčí, že to byl on či oni, kdo všechno ze zákulisí řídil či řídili, a lidi ze svých tenat nejen nepustí, ale ještě více je sevře do globálního koncentráku a toho všeho ostatního, co s tím souvisí nebo co z toho i vyplývá. Tak jdeme na to. Pád kabaly, 9. část, Úsvit nového světa. Když se 28. října 2017 objevil Q, ani jsme netušili, že začala nová éra. Něco velkého, něco obrovského se přímo před našimi zraky začalo rozvíjet. Většina lidí ale zůstávala zcela v temnotě. Tak možná, že Q se objevil až v roce 2017, ale rozhodně ty informace, které nám teď byly sděleny, zde byly už mnohem a mnohem delší dobu. Minimálně třeba David Icke o všech těchto věcech hovoří od 90. let. Takže i tady na tom vidíte, jak je to uměle zkonstruované. Samozřejmě ten, kdo se tím dosud nikdy nezabýval, pro koho všechny ty informace jsou šok a něco nového, no tak ten tomu nejspíš bude věřit, nebo může tam být velká tendence k tomu, aby tito lidé tomu uvěřili, ale my, kteří se zajímáme už dlouhou dobu, tak přece nemůžeme toto jim zbaštit. Jdeme dál. Díky příspěvkům od Q, dávajících nám náznaky, stopy a otázky, která byla zaseta jako semínka, čekající na lidi, aby je prozkoumávali a rozebírali,
opět připomenu, že již třeba v 50. letech nebo ještě dříve zde byly knihy mnoha autorů, kteří odhalovali různé souvislosti a zrůdné praktiky těch takzvaných elit. Taktéž není pravda, že až kvé nám začal otevírat oči nějaké záhadné kvé, které se objevilo roku 2017. To je nesmysl prostě na entou. No a autorka pokračuje. Kousek po kousku jsme my lidé se probírali. Kousek po kousku jsme se my lidé probírali. Pomocí jiných prostředků než běžných médií začaly kvánonové nebo kvé anonymové komunikovat přes Facebook, Twitter a další sociální média. Přes stejná sociální média, která byla zřízena kabalou, aby sledovali lidi 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, byla nyní použita k tomu, aby se navzájem našli a šířili zprávy a svá zjištění. Už nás nemohli nijak zastavit. Lidé ve Francii vyšli do ulic ve žlutých vestách, žluté vesty ukazujíc prezidentu Macronovi, že již nehodlají se podřizovat. Já se omlouvám, ale ty titulky jsou bílé a špatně se to čte. Někdy do toho ještě něco přijde, takže pokud to bude sem tam kostrbaté, tak mi to odpusťte. Co začalo v malých skupinkách, vyvinulo se v masové protesty. Déle než rok se každou sobotu shromažďují desítky tisíc lidí. Nejen ve Francii, ale i ve Španělsku, Německu, Holandsku, Švédsku, Bulharsku, Turecku. Polsku, Maďarsku, Tajvanu, Austrálii, Iráku, Izraeli. Mainstreamová média se snaží přimět lidi uvěřit, že se jedná pouze o blednoucí fenomén, ale lidé jejich lži již prohlédli. George Soros pak zasáhl způsobem jemu vlastním, zaplatil své lidi, aby se promísili se žlutými vestami a odstartovali nepokoje. Nejlepší způsob, jak zdiskreditovat skupinu demonstrantů s mírovými úmysly. A teď je tady fotografie nějakého toho antifáka, jak drží v ruce dlažební kostku a chystá se ji hodit. Udělal to tak, aby to vypadalo jako vandalismus. Sorošovi krysy útočili na policii, ale ani tato strategie nefungovala. Jeho krysy nebyly příliš chytré, zapomněli si nasadit žluté vesty a v zápalu boje křičeli Paříž, Paříž, Antifa. Pak také zapomněli, na koho mají zaútočit, takže šli i na žluté vesty. Macron se začal bát a řekl francouzské policii, aby protesty zastavila všemi dostupnými prostředky. Ale policisté sundali své přilby v solidaritě se žlutými vestami. K tomu jenom podotknu, že žluté vesty byly od počátku organizované, že to byla akce globálního prediktora, která měla za cíl upozornit Macrona na to, že nesmí pracovat pro americké státní elity, protože on byl původně koněm amerických státních elit, ale že je třeba změnit, tak říkajíc, stáj a pracovat ve prospěch globalistů. Také prezident Donald Trump mu to důrazně vysvětlil, možná si vzpomenete na tu zprávu, na to video, kde bylo vidět, jak se třepává Macronovi Donald Trump lupy ze saka, takže to bylo takové gesto, které ukazovalo na to, že tedy nyní od teďka by už měl být pod kontrolou, měl by se očistit a jít na tu v uvozovkách správnou stranu. Vracíme se k žlutým vestám.
Říkali jsme, že policisté sundali přilby v solidaritě se žlutými vestami. Co dalšího mohla kabala udělat? Použití extrémního násilí. Byly nasazeny ozbrojené síly, ostřelovači byli umístěni na střechy a měli v případě potřeby na žluté vesty střílet. Tisíce lidí bylo zraněno, někteří dokonce zemřeli. Francie je uprostřed civilní války, ale média hlavního proudu zůstala v tichosti. 23 stoupenců žlutých vest zahynulo za to, že věřilo v lepší svět. To je zase typický příklad zneužitých lidí, kteří si myslí, že se účastní nějakého spontánního hnutí nebo spontánní akce, ale ve skutečnosti to všechno bylo řízené a pečlivě zorganizované. Jižní Amerika také ukazuje masivní protesty, kdy lidé požadují, aby jejich zkorumpované vlády odstoupily. Svět zažívá dosud největší revoluci. Nejhorší noční můra kabaly se stává skutečností. Lidé se začali probouzet. Na rozdíl od jiných revolucí, kterými lidstvo prošlo v minulosti, je tato revoluce vědomostí, pochopením toho, jakým způsobem elity vládnou a že jsou lidé ochotni spolupracovat na vytvoření lepšího světa. Revoluce lidu může fungovat pouze tehdy, když lidé mají pomoc z vrcholných sfér. Tuto pomoc předtím nikdy nedostali, ale teď ji mají. To dělá tuto revoluci odlišnou. Mají spojence v nejvyšších sférách, spojence, kterému říkáme Kvé. Kvé je skupina lidí, ne jednotlivec. Informace, které Kvé poskytuje, jsou z nejvyšších úrovní. Věřím, že Kvé se skládá z Donalda Trumpa a z některých jeho nejvěrnějších armádních generálů. Bez pomoci armádních špiček by se plán nikdy nemohl podařit, nebo rozvíjející se plán by nikdy neměl šanci. Ale Kvé je mnohem větší, než se zdá. Ano, tady sedí to, že Donald Trump byl dosazen do prezidentského úřadu globálními elitami, nebo tedy globálním zákulisím, takže pracuje na úkolech, které jsou mu stanoveny. A tady ale si myslím, že Donald Trump překročí tento stín a bude mít tendenci se vymknout těm dalším plánům zrůdným, které potom nastanou, nevím, ale myslím si to, stejně tak si to myslí pan Igor Panarin například, který říká, že nyní svět zachraňují tři bohatýři. V první řadě ruský prezident Vladimír Vladimirovič Putin, potom snad doufejme, že alespoň pomůže nebo nebude škodit, když nic jiného, tak Donald Trump a jako třetí prezident Xi Jinping. Jinak Rusko, to je jasné, to se jednoznačně vymyká a dává to najevo, byť má stále mnoho problémů, je tam hodně vlastizrádců, těch takzvaných podpindosníků, slouhů amerických státních elit, ale ti jsou všude na světě, proto je nyní také tak těžké se jich zbavit, protože oni mají velmi silné strukturní řízení, mají své lidi doslova a do písmene všude, v každém státě, a to nejen na konzulátech a zaplacené lidi v jednotlivých administrativách, jednotlivých států, ale také především v pátých kolonách, v neziskových organizacích a podobně. Takže ani Rusko, stejně tak jako ostatní země, to nemá vůbec jednoduché, protože tito lidé se rozšířili jak rakovina po celém světě a škodí vždycky svým vlastním státům, svým vlastním národům, ale přesto se Rusko zřetelně odlišuje, udělalo ohromný kus práce, je subjektem globální politiky a posiluje neustále svou suverenitu a dává jasně najevo, kam chce směřovat a že je to lidskost a spolupráce a nikoli to,
co zde panovalo doposud po dobu 30 let velmi intenzivně. Čili to je Rusko, no a pokud se týká Číny, tak také si myslím, že nemají globalisté vůbec jisté, že to vedení v čele se Xi Jinpingem je bude do puntíku poslouchat, až budou odstraněny americké státní elity. A nezapomínejme na to, že přestože nyní jsou vrcholně nebezpečné ty americké státní elity nebo bažiny, a to pro celé lidstvo, včetně globálního prediktora, takže ale na druhou stranu to byl jejich velice silný výkonný nástroj, i co se týká vojenské síly. No a o to, když je začistí, tak o to to globální zákulisí přijde. Takže já osobně se domnívám, že ten boj bude ještě tuhý, bude to ještě nějakou dobu trvat, ale myslím si, že americké státní elity už prohrály, už mohou jenom škodit a způsobit ještě nějaké katastrofy, což je samozřejmě velmi zlé, ale už nemohou převzít moc. A jakmile budou oni odstraněny od moci, tak pokud to Rusko ustojí a Rusko udrží, tak globální prediktor už nebude moci dál škodit. Uvidíme, jak to celé dopadne, ale rozhodně nás nezachrání žádné kvé. Pokud se zachráníme, tak bude potřeba, abychom na tom zapracovali všichni, jeden každý z nás, a lídrem v tomto zachraňování světa je skutečně Rusko v čele s Vladimírem Putinem. Tak pokračujeme. Tady dál autorka říká, kvé je mnohem větší, než se zdá. Jsem přesvědčena, že existují některé jeho tajné složky, které budou brzy odhaleny. Jak to může vědět, že? Prezident Trump a celý tým kvé připravují plán, na kterém se pracovalo posledních 20 let. Tak pokud někdo na něčem pracoval 20 let, tak to byl právě Vladimír Putin na znovu zrození Ruska, a jinak tyto takzvané elity pracovaly velmi intenzivně a nejen 20 let, ale naopak proti lidem s cílem vytvořit nový světový řád, jenomže aby se jim to mohlo podařit, tak k tomu potřebují pokořit a totálně zničit Rusko. Což se jim nepodařilo, tak asi si teď chtějí přisvojit zásluhy za to, že budou zničeny americké státní elity, což je pro ně ale nutnost, protože jinak bažiny zničí celý svět a tím pádem i globálního prediktora. Vrátíme se zase k videu, čili pracovali údajně 20 let na plánu, kvéčko 20 let pracuje, plán tak vše zahrnující, že trvalo tak dlouhou dobu, než se vypočítal každý krok, každý postup k úplné dokonalosti. Každý možný výsledek každého kroku byl důkladně zmapován, což vedlo k dalšímu optimálnímu postupu. Mluvíme zde o výpočtech pravděpodobností na nejvyšší úrovni. Ano, a to je přesně ono, proč tomu globálnímu zákulisí říká koncepce sociální bezpečnosti globální prediktor, protože oni skutečně řídí podle principu teorie řízení prediktor, korektor. Nejdříve se vypočítávají pravděpodobnosti určitých variant v řízení a potom se pro něco rozhodnou, to se zavede a neustále se to sleduje a podle výsledků se to koriguje. Proto prediktor řízení stylem prediktor korektor a proto KSB nazývá tyto lidi za oponou, to globální zákulisí, globálním prediktorem. Tak, jedeme dál, zase video. Jak to můžeme vědět? Protože Q může předvídat události, které jsme my lidé nikdy předpovědět nemohli. No
Bodeť by je nemohlo předvídat, když je jejich tvůrcem a mnohé z nich plánuje ne nějakých 20 let, ale 200 let nebo také 2000 let. Takže to je opravdu legrace to takhle číst, když člověk o tom přece jenom alespoň něco málo ví. Pokračujeme. Prezident Trump dával vodítka ve svých projevech, které poukazovaly na události, které se teprve chystaly vyjevit, ale většina lidí si jich ani nevšimla. Mainstreamová média si z nich dělala legraci, ale kvánonové nebo kvé anonymové je rozpoznali a uvědomili si, jak geniální kvé opravdu je. Tím souhlasím, ti lidé jsou absolutně nemravní, ale jsou skutečně geniální. Jak jsem dříve ráda říkávala, že jsou ďábelsky geniální. Pokračujeme. Dovolte mi dát vám pár příkladů. Uprostřed tiskové konference v listopadu 2017 se Trump několikrát zastavil, aby se napil vody z malé plastové lahve. Vypadalo to divně, naprosto přehnaně. Zopakoval to o měsíc později uprostřed diskuze o národní bezpečnosti. Držel sklenici oběma rukama jako malé dítě. Mainstreamová média začala hystericky prohlašovat, že prezident je buď retardovaný nebo trpí nějakou degenerativní chorobou. Anonymové však okamžitě věděli, že na něco poukazoval. Láhev s vodou obsahovala vodu z Fidži, která se plní na ostrově Wakanda. V roce 1973 Wakandu koupil kanadský podnikatel David Gilmore. V roce 1996 založil Fiji Waters. V roce 2016 zdědila Claire Bronfen lihovar Seagrams. Té whisky v hodnotě mnoha milionů dolarů a koupila 80% Wakandy od Gilmora a na ostrově financovala zřízení společnosti Nexium. Správně, sexuální kult vedený Katem Renierem, který vypaloval své iniciály do žen, které držel na ostrově jako sexuální otrokyně, které byly nalákány sladkým obličejem Alison Mack, herečkou Smallville. Věci se daly do pohybu a v dubnu 2019 byl Rainer shledán vinným ve všech bodech obžaloby, včetně vyděračství a obchodování s lidmi. Některé z jeho obětí byly nezletilé. Claire Bronfmanová a její sestra Sara se přiznali ke všem obviněním stejně jako Alison Mack. Další obvinění na sebe nenechala dlouho čekat. Nexium darovalo velké množství peněz nadaci Clintonové. Claire Bronfen byla výkonnou ředitelkou společnosti Bronfen Rothschild. Stejně jako Evelyn Rothschild se svou manželkou Lynn. Pamatujete si na ně z předchozích dílů? Nepřijde vám fascinující, jak se stejní klíčoví hráči objevují stále dokola? Je tu ještě jedna znepokojující věc, která se týká Dalajlámy. V květnu 2009 sestry Bronfenovy zorganizovaly akci s Dalajlámou ve městě Albany. Objevila se spousta kritiky vůči Dalajlámovi, jak mohl spojit své dobré jméno se sexuálním kultem, ale rozhodl se jít i tak. 10 dní na to byl založen Dalajláma Trust. Z jeho daňových údajů vyplývá, že trust obdržel 2,2 milionu dolarů jako dary v prvním roce. Byl Dalajláma koupen, aby se připojil k Nexiu? Podle jednoho člena Nexia to tak skutečně bylo. Dalajlámova kancelář a sestry Bronfmanovy toto obvinění popřeli. Nyní, když to vyšlo navenek, bylo by hezké, kdyby Dalajláma alespoň vysvětlil, proč se spojil s kultem sexu nebo se alespoň omluvil. Namísto toho ale obvinil Trumpa z neetického chování.
Proč tedy byl případ Fidži tak důležitý? Nexium se brzy ukáže jako malá ryba ve srovnání s tím, co přijde. Myslím zločiny proti dětem, obchodování s lidmi a satanské obětování dětí. Všimněte si té dikce, kterou používá autorka. Ona neříká, doufám, že se stane, nebo je zde předpoklad, že bude. Ale říká to jako hotovou věc, že dojde k těm odhalením. Nexium se brzy stane malou rybou. Toto zaznělo mnohokrát v dokumentu a já se ptám, jak to může vědět, jak si tím může být tak jistá. Asi zase Q jí dalo nějaký hint, česky řečeno nějaký podnět nebo náznak či narážku. Myslím velká jména jako Clintonové, Obamové a Podestové. Co Trump udělal, bylo, že odstartoval případ natolik důležitý, aby byl předložen lidem, ale dost malý na to, aby lidi zcela šokoval. Využil Nexium, aby si lidé zvykli na závažné trestné činy, které mají být teprve odhaleny. Tomu říkáme dávat lidem červenou pilulku, termín vytvořený ve filmu Matrix. Chcete modrou nebo červenou pilulku? Pokud si vyberete červenou pilulku, bude vám ukázána pravda a pak není žádné cesty zpět. Zde je další příklad Trumpovy geniální strategie. V červnu 2017 Melanie nastoupila do prezidentského letadla na cestu k návštěvě nápravního zařízení pro mládež s mexickými migrantskými dětmi, které byly odděleny od svých rodičů. Měla na sobě kabát s textem "Opravdu mě to nezajímá" nebo "Ano?" Byla to zvláštní volba, protože kabát nebyl vůbec v módě a text byl přinejmenším provokativní. Mainstreamová média opět šílela. Ale Kvánonové věděli, že Trumpovi dávají jen další vodítko. Ukázalo se, že kabát je od značky Zara a šetření ukázalo, že Zara využívá otrocké práce. Jako výsledek Amancio Ortega, zakladatel a generální ředitel Zary, rezignoval 6 měsíců po akci Melanie. Ještě další stopa, kterou Melania dala, byla skutečnost, že tyto děti nebyly odděleny od svých rodičů, ale zachráněny před obchodníky s lidmi. Více než 8,5 tisíce výkonných ředitelů rezignovalo za poslední 2 roky. A to jsou věci zase určitě pravdivé, které se ale z našeho mainstreamu a bohužel ani z alternativy nedozvíme. I alternativa podává velmi málo zpráv o těchto věcech. Ono je to nejspíš i proto, že podobné je to ve Spojených státech, že mainstream o tom nepíše a ta alternativa nestihne asi sledovat všechno nebo uvědomit si různé ty třeba výhazovy, že mohou být důležité a že je to vlastně práce Trumpa a práce na odstraňování bažin. Takže toto je velice důležité. Těmto informacím bych rozhodně věřila a je dobré je vědět, protože každá dobrá zpráva člověka potěší a dává nám sílu v tom, abychom pokračovali dál zase my v rozšiřování informací a v otevírání očí lidem, kteří o to stojí, kteří nestrčí záměrně hlavu do písku. Pokračujeme. Mnoho z nejasných důvodů, stejně jak to Q předpověděl, že bylo tedy mnoho těch výkonných ředitelů vyhozeno z nejasných nebo rezignovali z nejasných důvodů. Opravdu vypouštěl Trump žumpu, jak sliboval? Jednou zprávičkou od Q, která se několikrát opakovala, bylo: my vlastníme server.
zcela jasně odkazuje na server Hillary Clintonové, který se tak těžce pokoušela zničit, aby nemohl být u soudu použit proti ní. Jak se k němu ale tým Q dostal? Vodítko bylo dáno v Helsinkách ve Finsku, když se Trump setkal s Vladimírem Putinem 16. července 2018. Trump se otevřeně ptal publika, kde je ten server, kde jsou ty servery, ztratili se, kde jsou? Co se stalo s e-maily Hillary? 33 tisíc e-mailů zmizely. Prostě zmizely, myslím, že je to hanba. Pamatujete si scénu s fotbalovým míčem? Putin podal Trumpovi míč a řekl, míč je nyní na vašem hřišti. Trump vzal míč a řekl, ten poputuje k mému synovi Beronovi. Poté hodil míč Melanii. Co bylo tak zvláštního na tom míči? Proč tak velké úsměvy a jiskřičky v jejich očích? Co se tady děje? Proč poslala Melania tweet s tímto obrázkem později téhož roku? Tam byl obrázek vánočního stromku a fotbalového míče. Mnoho kvánons, čili kvánonů, souhlasí s teorií, že obsah serverů byl uvnitř toho míče. Obsah zahrnující dost důkazů na to, aby bylo mnoho lidí ve Washingtonu DC posláno za mříže na doživotí. Trpké důkazy o skandálu Uranium One, kde Hillary Clintonová, státní tajemnice a svědomím a souhlasem prezidenta Obamy, dala Rusku kontrolu nad 20% amerického uranu schválením dohody Rosata. Ruská společnost Rosatom koupila kanadskou společnost Uranium One v roce 2010. 3 roky poté, co Uranium One koupila URAZI ve vlastnictví Franka Giustry, přítele s logem pedofilů ze čtvrté části. Pamatujete? Tady je zase ten trojúhelník. Giustra po nákupu oficiálně odstoupil, tak proč daroval 145 milionů dolarů nadaci Clintonů hned poté, co byla dohoda s Rosatomem podepsána? Proč byl také pro Boha přijat Dalajlámou? Proč pro Boha dostal humanitární cenu od Dalajlámy, když je až po uši zapojen do obchodování s dětmi? Proč Bill Clinton obdržel 500 tisíc dolarů za rozhovor v Moskvě i hned po oznámení dohody s Rosatomem? Je vám jasné, čeho jsme tu svědky? Úplatků, korupce, zaplať za hranici, praní špinavých peněz a velezrady. Toto byla skutečná tajná ruská dohoda. Mimochodem, proč Trump řekl, že tento míč poputuje za mým synem Beronem? Podle zasvěcenců je Beron nesmírně inteligentní, má IQ 146. Říká se, že neuvěřitelně ovládá počítače, zejména pokud jde o hackování, krekování kódů a hesel a podobně. S ohledem na to chápu výrazy obličejů toho krásného dne v Helsinkách. Má na mysli obličej Vladimíra Putina, Donalda Trumpa a ještě tam Melanie Trumpová na fotce a opravdu se všichni usmívají. Donald Trump velmi rozverně, pan prezident Putin zdrženlivě, ale přece a Melania spíš tak nějak naučeně uměle. Brzy, velmi brzy proběhnou zatýkání, masová zatýkání. Zase všimněte si toho, jak může někdo, kdo si pouze druhotně na základě narážek a typů dělal průzkum, hovořit tímto způsobem. Brzy, velmi brzy budou provedena zatýkání. To je skutečně zvláštní. Možná, že ta paní nakonec s Kvéčkem spolupracuje více a otevřeněji, než jak jsem naznačila na začátku tohoto dílu. To jsem řekla, že možná vůbec neví o tom, kdo jí dal poput ke zpracování tohoto dokumentu. Ale toto nevíme, takže jedeme dál. Všechno bylo naaranžováno, 20 let příprav.
CIA, FBI, DOJ, NSA, každá trojpísmená agentura byla vyčištěna od agentů Deep State. Jak můžete provést zatýkání, když jsou tyto agentury zkorumpované? Nemůžete. To je důvod, proč Comey, McCain, Brennan a ostatní klíčoví hráči museli odejít. To je důvod, proč někteří z nich náhle odstoupili, zatímco jiní byli vyhozeni. Jeviště bylo nastaveno, svět bude v obrovském šoku. Jak pro boha budou lidé reagovat, až bude jasné, že Obama, Pelosi, Schumer, Weinstein, Strock, Page, Clintonové, všichni vyzkoušeli všechno, co mohli vymyslet, aby obvinili prezidenta USA, brzy uvidíme, že šli mnohem dále, než je pouhé špehování. Došlo to až k pokusům o organizovanou vraždu. Kabala / Deep State se pokusila zavraždit prezidenta Spojených států při několika příležitostech. Snažili se Trumpa donutit, aby šel do války se Severní Koreou, ale po zničení tamních pevností kabaly přivezl mír. Nyní se snaží přinutit ho, aby šel do války s Íránem, ale mohu vás ujistit, že udělá přesně to samé. Nejprve zničí pevnosti kabaly a poté přinese mír. Kvé řekl, že to tak bude. Nejprve Korea, potom Írán a Izrael nakonec. Pak je tu Obamova velezrada. Vše, co o něm uvedla mainstreamová média, se brzy ukáže jako falešné, sfalšované s určitým záměrem. Brzy nám budou předloženy silné důkazy odhalující jeho pochybný rodný list, jeho vazby na muslimské bratrstvo, extremistickou politickou stranu, stojící za ISIS, čili za Islámským státem. Obrázky jako tyto vyplují na povrch. A teď je tady fotografie zřejmě malého Obamy, který se cvičí jako dítě v nějaké té teroristické skupině. Obama a Clintonovi integrovali muslimské bratrstvo do americké vlády na nejvyšší úrovni. Vzpomínáte na Hamu Abedin, pravou ruku Hillary, její rodiče byli přímo spojeni s muslimským bratrstvem, stejně jako její bratr. Myslíte, že ji vynechal? Pamatujete se na Johna McCaina, co dělal v Iráku se 4 nejvyššími představiteli ISIS? Zase fotka. Proč Trump řekl, že chytili 5 nejhledanějších vůdců ISIS? Ne 4, ale 5. Všimli jste si něčeho zvláštního na vlajce na jeho rakvi? Byla pomačkaná. Jen zrádci dostávají pomačkané vlajky. Byla to šifra. Velezrada rovná se trest smrti. Opravdu si myslíte, že zemřel na rakovinu? Stále věříte, že Usáma bin Ládin byl nepřítel, že byl zodpovědný za 11. září, že založil Al-Kaidu? Ne, byl agentem CIA, než se stal nepřítelem. Jeho americké jméno bylo Tim Osman. Osama rovná se Osman. Slyšeli jste o týmu 6 námořních sil, kteří ho zabili? Všichni zemřeli o 3 měsíce později, když jejich vrtulník havaroval. Žádní očití svědci, kteří by mohli jednou vyprávět příběh o tom, co se skutečně stalo. Byli jsme obelháváni v takovém měřítku, že to zatím nemůžeme pochopit. Učebnice historie budou muset být přepsány. Amerika byla prodána nejvyšší nabídce Obamovými, Clintonovými a Bushovými. Uvědomte si, v jakém šoku budou lidé, až se pravda konečně dostane na povrch. Chápete už, proč bylo Guantanamo Bay plně vylepšeno a rozšířeno? Máte vůbec představu, kolik zapečetěných obálek s obviněními čeká na to, až budou v dokonalý okamžik otevřeny, aby bylo možné začít stíhat více než 100 000
Toto je čistá Fulfordovina. Myslím, že ty obálky, ta informace o tom jde od Fulforda, ale to neznamená, že to není pravda. Já nevím teď, jestli to nezmiňoval i Valerij Pjakin, ale tím si nejsem jistá, takže jako bych to neřekla. Zkrátka více než 100 000 obálek čeká na otevření. Tak uvidíme. Mnozí budou stíháni za zradu, někteří za velezradu. Velezrada znamená nejvyšší trest, trest smrti. Nastane chaos a šok. Ale bude existovat vedení od zcela neočekávaných záhadných hostů. Tato chvíle je doba, kdy se budou psát dějiny. Doba, která se v historii lidstva ještě nikdy nestala. Myslíte si, že přeháním? Zjistěte v našem posledním dílu číslo 10. Díl 10. Návrat krále. Pokud vše, co jsme doposud viděli, bude s nezvratnými důkazy publikováno, bude veřejnost šokována. Normální přístup k vyrovnání se šokujícími událostmi je jejich popření a zesměšnění. Pak přijde strach, hněv, deprese a nakonec nový pohled na věc. Na vstřebání bude potřeba určitý čas. Myslím, že budeme potřebovat mluvčího, který sdělí světu, co se událo. Někoho, komu budou důvěřovat všichni, demokraté i republikáni. Tato osoba nemůže být Donald Trump, protože ho demokraté nenávidí, ať už přináší jakýkoliv mír. Kdybych si mohla vybrat, alespoň v USA, musel by to být JFK junior, John, jak ho nazýval jeho otec. Miloval ho a důvěřoval mu celý národ. Každý americký občan držel smutek. Škoda, že už není mezi námi. Nebo je? Když jsem poprvé slyšela o tom, že by mohl být naživu, myslela jsem, o ne, prosím, už žádné další konspirační teorie. Ale když jsem dále pátrala, začala jsem pochybovat. Toto je vzdušný snímek pomníku JFK. Ano, správně, je to Q, čili na pomníku Johna Fitzgeralda Kennedyho je nějaké Q, nebo ne, že na něm je to Q, ale když se díváte ze vzduchu, tak prostě tam něco vytváří obrazec Q. Vzpomínáš si na tento kód? Byl vyryt do lodního zvonu JFK. Kam půjde jeden, půjdeme všichni. JFK byl zavražděn, protože chtěl odhalit a zbavit se kabaly. Chtěl stejně jako Donald Trump začít u CIA. Věděl, že se ze CIA stalo nekontrolovatelné monstrum, které nemohl skrotit žádný prezident ani vláda, ale neměl ani ponětí, proti komu se postavil. JFK byl zavražděn. Pokud mě paměť nešálí, tak myslím, že v jedné ze svých knih David Icke psal, že John Fitzgerald Kennedy chtěl především přestoupit z jednoho klanu do druhého a proto byl zavražděn. A samozřejmě i to další je pravda, ty jeho projevy a to, že chtěl vrátit znovu tištění peněz pod stát a oslabit pravomoci Fedu. Nicméně totéž říká zase pro změnu Valerij Pjakin o princezně Dajáně, že ji zavraždili proto, že chtěla změnit klan. Pokračujeme, takže John Fitzgerald Kennedy byl zavražděn. Nikdo nezapomene na tyto obrázky. John salutující na pohřbu svého otce, celý národ truchlil. Junior se stal právníkem a přísahal, že pomstí svého otce a dostane jeho vrahy před soud, i kdyby kvůli tomu musel svrhnout celou vládu. Roku 1999 kandidoval do newyorského senátu, stejně jako Hillary Clinton. John by vyhrál na celé čáře. Byl zrozen proto stát se prezidentem USA, ale nemělo se to stát. 16. července 1999 ztroskotalo jeho letadlo do moře. Nikdo nepřežil. Všichni tři na palubě, John, jeho žena Caroline a její sestra Lauren, zemřeli při nárazu.
Jejich těla byla vyproštěna a spopelněna. Zbytky uchovali v modrých krabicích od Tiffanyho, než je rozprášili do moře. Celý národ byl v šoku. Donald J. Trump byl v šoku, on a John byli úzcí přátelé. Když John zemřel, Trump přísahal, že jeho misi dokončí. Přísahal, že dostane vrahy JFK seniora i juniora před soud. Přísahal, že tu bažinu vysuší. Mohl by John junior být stále naživu? Je možné, že by zinscenoval vlastní smrt, protože věděl, že by nepřežil hněv kabaly? Jediná možnost, jak splnit jeho misi, bylo zůstat v utajení. Byl vymyšlen mistrovský plán, kdy během posledních 20 let byla každá jeho část do detailu rozebrána a vykonána. Byl sestaven tým z těch nejlepších špiček zasvěcených, kteří byli ochotni položit pro věc život, zničení kabaly a osvobození lidstva. Dávali náznaky a stopy, aby informovali ty, kteří byli připraveni procitnout. Trump komunikoval s lidmi napřímo přes svůj Twitter, aby se obešla zkorumpovaná mainstreamová média. V každé řeči a každém tweetu používal kódy pro kvanonymy, kteří je chápali. Používal hrubky jako kovo, fefe místo kofí. V souvislosti s novým zákonem o ukládání všech zpráv sociálními médii vydanými prezidentem. Tento zákon byl zaveden 12 dnů po Trumpově postu, asi poté, co byl uveden do funkce, nevím. Ne, po Trumpově postu, čili poté, co zveřejnil tu zprávu. Psal hamburgers místo hamburgers, což se vztahovalo na lidi, co následují ďábla a páchají činy, které by dokonce sám ďábel označil za zlé. Psal smoking gun místo smoking ve vztahu k tajným perverzním orgiím Johna Podesty a jeho přátel. Mock, to je vlastně někoho zneužívat a trýznit. Trumpovo nemotorné jednání ukazovalo jeho výhru jako hlavního hráče. Každý pohyb, každá takzvaná chyba, každý malý detail byl důležitý. Vše byla jen komunikace s lidmi. Pamatujete si, když Donald a Melania Trumpovi byli přijati v Bílém domě od Obamových první den jeho uvedení do funkce? Pamatuješ si na ten dárek, co dala Melanie Michelle? Tiffanyho modrá krabice, co vám to připomíná? Pamatuješ si na ten modrý kabát od Tiffanyho, což měla Melanie na sobě? A vlastně tady je fotografie, která ukazuje, že velmi podobný plášť měla i Jackie Kennedyová a další ještě fotografie téhož. A autorka říká, tolik odkazů na Johna Fitzgeralda Kennedyho seniora i juniora. Zase fotografie. Existuje ještě další vodítko, že JFK junior mohl zůstat naživu. V září 1995 se stal vydavatelem politického magazínu vysokého životního stylu George. Vypadá to, že v tomto speciálním vydání je na obalu spousta vodítek. Průvodce přežití do budoucnosti? Zajímavé. Bill Gates a světová nadvláda? OK. Hillary Clinton, den obžaloby. Bude Hillary zatčena? Wow. Čili to bylo, tady je to vidět, skutečně na titulní straně toho časopisu už v tom roce, teď nevím, který říkala, asi 1997 nebo tak nějak, nebo 5. Dáma z obálky se objevila na stěně redakční místnosti na pozadí. Zde ji máme. Platforma 2020, to je rok dalších prezidentských voleb. Čteme dál. Připoutej se pevně a drž se. Až George podnikne cestu časem a objeví se znovu v roce 2020. Cestování časem? Chce nám tímto John sdělit, že se v roce 2020 znovu objeví? Pokud je John naživu, objevoval by se čas od času na veřejnosti, v převleku samozřejmě, ale tak na očích, aby ho mohli vidět anonymové? Poznejme Vincenta Fuku. Je prezentován veřejnosti jako Trumpův stoupenec a dobrovolník na jeho volebních kampaních.
Vím, že to není věrná podoba JFK juniora. Jiný nos, jiná ústa, není tak pěkný. Ale počkat, když můžou z Eddie Murphyho udělat toto, je možné všechno, ne? Mějte to na paměti. A teď tam je fotka Eddieho Murphyho, jak vypadá ve skutečnosti a potom, když ho namaskovali na daleko starší osobu. Vypadá to, že Vincent Fusca nemá žádnou minulost, žádná starší fota, žádný rodokmen, nic, prostě se najednou objevil. Jeho jméno znamená dobyvatel temnoty. To jméno Vincent Fusca, dobyvatel temnoty. Často nosí Fedorův klobouk, podobný tomu, co měl JFK senior. A toto mi přijde zajímavé, jeho nos se mění. Někdy je větší než Johnův, někdy ne. Teď chápu, proč by John svůj vzhled čas od času měnil, aby upozornil anonymy. Proč by to ale dělal nějaký Trumpův fanoušek? Pak je tu ještě v publiku ta záhadná paní, vždy poblíž Fusky. Nepřipadá ti tento velký úsměv povědomí? A teď je tady fotka zřejmě Karolin, manželky JFK mladšího. A dále se ptá autorka, a co je s Loren, sestrou Karolin? Obě si byly velmi blízké. Možná, že by Karolin bez ní nezmizela, možná byla do plánu zasvěcena. Možná, že se rozhodla k ním připojit a zůstat také v utajení. Mohla by toto být Karolin, představovaná jako Fuskova kolegyně při kampaních? Zase foto. Když byl Q, nebo tedy Q, dotázán, zda je JFK junior naživu, odpověď byla ne. Ale když umře senior, přestává být junior juniorem. Otázka měla tedy znít, je JFK naživu? Kam to tedy celé vede? K tomu nejlepšímu mluvčímu, až to bude potřeba. A to může nastat dřív, než si myslíte. Jakmile budou zveřejněny vyšetřovací dokumenty CIA, budou zapečetěné obžaloby otevřeny a dojde k zatýkání. Pak očekávám, že vystoupí. Počkejte, až zjistíte, kdo tu s vámi mluví. To je zase nějaký vzkaz na nějakém Twitteru nebo Facebooku nebo na něčem. Svět se nachází v největším přechodu všech dob. Celá éra utlačování mas se chýlí ke konci. Pochybuji, že můžeme pochopit rozsah toho, co bude odhaleno. Ani dopad, který to na svět bude mít. Zamyslete se. Můžeme začít s celosvětovým mírem. Trump doslova odpověděl jednomu novináři, když se ho zeptal, zda bude navržen na Nobelovu cenu míru. Cena bude celosvětový mír. Umíte si představit svět bez válek? Myslím, že ne. Byli jsme přinuceni přijmout války jako něco normálního, že jsou součástí lidstva. Ale tak to není. Utlačování není normální, chudoba není normální. Existuje dost jídla k uživení celého světa. Problém je nerovnoměrné rozdělování prostředků, peněz a potravin. Daně nejsou normální, vždyť ani nejsou legální. Trump už sdělil, že se zbaví Fedu a jistých daní, jako například daně z příjmu. Jak jsme viděli ve druhém díle, jsou nelegální, neústavní. Umíte si představit, kolik bychom tím ušetřili peněz? Dovedete si vůbec začít představovat, jak bude takové rovnoměrné dělení vypadat? Pak je tu také důsledek našeho využívání přírodních zdrojů k výrobě energií. Jsem si jistá, že znáte Nikolu Teslu, známého vynálezce mnoha neskutečných věcí v oblasti elektřiny, magnetismu a fyziky všeobecně. Naprosto geniální myslitel, který se chtěl podělit se světem o svůj objev volné energie. To bylo trnem v oku kabale, která vydělávala miliardy na ropě, uhlí a jiných fosilních palivech. Tesla byl zatčen, jeho práce ukradena. Všechny jeho objevy byly americkou vládou zabaveny.
John Trump, Donaldův strýc, byl skvělý fyzik, elektroinženýr a velký vynálezce. Během druhé světové války se připojil k Národní obranné výzkumné komisi. V roce 1943 přezkoumával a analyzoval Teslovy poznámky hned po Teslově smrti. Správně, Teslovy objevy jako čistá a volná energie, antigravitace a mnoho dalších byly před veřejností drženy v tajnosti, protože v tom nebyly žádné peníze. A padly do rukou Donaldova strýce, který Teslu miloval a velmi obdivoval. Hádejte, jak to zapadá do plánu Q o záchraně světa. Ještě je tu něco. Podívejte se na tento obrázek. Nepřipomíná vám John Trump někoho? Někoho velmi důležitého pro hnutí za pravdu? Julian Assange mohl by být synem Johna Trumpa, bratranec Donalda Trumpa? Můžeme říci, že teď už mě nic nemůže překvapit a určitě to dává smysl. Kolik náhod je už matematicky nemožných? S přihlédnutím ke všem velkým objevům Tesly i Johna Trumpa bych se vůbec nedivila, kdyby vynalezli stroj času. Pokud lze ohýbat prostor, což bylo rozhodně v Teslově dosahu, pak se dá měnit i čas. Pokud je kvantová fyzika správně a je tedy možno přeskakovat z jedné časové linie do druhé, paralelní, je možné časem cestovat, měnit určité věci a znovu se vrátit, aniž by si toho lidé všimli. Jedině pokud byste nezanechali stopy, například časopis, který se zdá být úplně v uvozovkách mimo, to je ten George, to vydání, které vydal ještě JFK junior. A na jehož titulní stránce byly informace, které v roce 95 nebo 7 nemohly být vůbec známé, proto také ta sdělení nedávala smysl. Pokračujeme. Jako předpovědi Q určitých výsledků, které nikdo nemohl předpovědět, ani ne s použitím kvantové teorie pravděpodobnosti. Je to způsob, jakým Q pracuje? Tedy jestli cestují časem a tím pádem mají ty informace, tak nevím. Cestovat časem samozřejmě mohou, to bych nevylučovala, ale na druhou stranu, kdo už by měl mít jiný informace než globální zákulisí, které všechny ty plány osnuje a ví tedy o všem, co se šustne, protože za vším, zejména tím zlým a hnusným, stojí, takže nepotřebují podle mě stroj času, ale to neznamená, že ho nemají. Pokračujeme s přímými znalostmi z budoucnosti skrz různé časové osy a vlny pravděpodobnosti, zase se ptá, jestli cestují časem. Je to důvod, proč je Trump stále naživu a proč dokonce i raketové útoky byly započítány? Je to důvod, proč Q dokáže předpovídat přesná čísla a události precizně na minutu i sekundu? Tak jak je to zakódováno do Q příspěvků a hodin? Mohl takto tajemný autor Ingersoll Lockwood napsal knihu v roce 1889. Ta kniha se jmenuje Skvělá podzemní cesta barona Trumpa. Je tady obrázek titulní strany té knihy. O čtyři roky později další o mladém baronu Trumpovi a jeho dobrodružství v časoprostorovém portálu za doprovodu muže jménem Don, mistr všech mistrů. V knihách jsou všechna aktuální témata, špinavá politika, neočekávaný kandidát, muž jménem Pence, Rusko i přesná poloha Trumpovy věže. Psané v roce 1889, tento tajemný autor napsal také knihu o posledním prezidentovi. Kromě toho se jeho jméno objevilo na hodinkách Ingersoll Trump kapesní hodinky. Stejný druh hodinek používá i Bílý králík v knize Alenka v říši divů, příběh, který Q často zmiňuje. C.
Cestování v čase? Ptá se znovu autorka. Další odkaz na cestování v čase nalezneme ve filmu Star Trek, kde se Q objevuje jako mimodimenzionální bytost neznámého původu, vlastnící nezměrnou moc nad časem, prostorem, zákony fyziky a samotné reality, které může dle své nálady měnit. Q je učitel pro celou lidskou rasu. Jeho způsoby jsou často hrubé a šokující, jeho motivy těžko pochopitelné. Q je také celá mimodimenzionální rasa ve Star Treku. Nakonec Q se vztahuje na Q kontinuum, alternativní dimenzi, která je přístupná jen pro rasu Q a její pozvané hosty. Skutečná povaha této sféry má být mimo porozumění v uvozovkách menších bytostí jako lidí, proto je lidem ukázána způsobem, který jsou schopni pochopit jako zašlá benzínová pumpa uprostřed ničeho, nebo časopis George a knihy Ingersolla Lockwooda. A teď zase autorka. Svět, tak jak ho známe, je u konce. Čeká nás nová éra míru, svobody, rovnoprávnosti a harmonie. V nějakém FEMA kempu, dodávám já, ale tak by to chtěl globální prediktor. Neříkám, že to takto chce například Donald Trump. Úsvit zlatého věku, jak bývá popsán ve všech textech, nebo popsána ta doba. Moje důvěra v Dona narostla, mistra všech mistrů. Čas od času se zdá neslušný, nemotorný a pošetilý, ale během posledních 2,5 roku si mou důvěru získal, když jsem podezíravě pozorovala každý jeho pohyb. Je to génius, hráč 5D šachů, muž s velkým srdcem. Bude to poměrně krátká přechodná doba mezi oběma světy, během které si lidé budou moci zvyknout na nové paradigma a jeho energie. Nemyslím si, že to bude velký chaos, vše je připraveno k uskutečnění. Nový bankovní systém bez daní, nový způsob, jak naše děti vzdělávat, nový medicínský systém bez jedovatých návykových látek a tak dále a tak dále. Vše, co musíme udělat, je být trpělivý. Pozoruj, jak se vše rozvine. Důvěřuj plánu. Přátelé, a to je přesně ono. Nic nedělejte, jenom se těšte na lepší svět, pozorujte a čekejte, až se to všechno vyvine. To je přesně ono. To je další cíl videí tohoto typu. Teď mám na mysli, pokud jsou v nich popisovány nějaké pozitivní události, které mají nastat, že vlastně lidi uklidňují, říkají jim, že je všechno v pořádku, že je zde někdo, kdo pracuje pro ně a že je třeba pouze trpělivosti, než se to všechno uskuteční. A mezi tím, co budou lidé čekat, tak se uskuteční mnohé, ale rozhodně nic ve prospěch lidí. Čili opravdu pozor na tento dokument. Myslím si, že všechny nebo většina těch informací o tom, jaké praktiky používají a co všechno dělají, jaké zlo páchají elity, je zcela pravdivá, zcela odpovídá nebo většina toho faktům. Ale pozor na tyto laciné vějičky ve smyslu nic nedělejte, ostatní to udělají za vás, jenom trpělivě seďte doma a čekejte na lepší zítřky. Mimochodem pan Fulford už takto činí 20 nebo 30 let a lidé ho stále čtou a stále mu důvěřují. Mně to připadá, jako bych tady za tím dokumentem nebo v tomto dokumentu cítila, když ne jeho ruku, tak minimálně závan jeho dechu. Jedeme dál, už to bude za chvíli končit. Uděláme vše, co můžeme, abychom pomohli ostatním procitnout a zůstat soustředění a připravení. Připraveni pomoci. Připraveni pomoci vytvořit nádherný nový svět. Všimněte si také toho Brave New World, což je také
u nás překládáno nadčasově jako překrásný nový svět, ačkoliv brave znamená něco jako statečný nebo podobně, a také se to překládalo jako konec civilizace, ale ironicky s tím slovem překrásný nový svět to přeložila, myslím, že to byla žena, ale teď si nevzpomenu na jméno. A tady to máme také, čekejte na, jak to tam bylo, krásný nový svět nebo nádherný nový svět je tady. Někteří procitnou rychleji než ostatní, zůstaňte v klidu a ve službě všem. Neboť, jak Kvé jednou napsal, dokud spíte, budeme za vás bojovat. Prokazatelně za nás bojuje Vladimír Vladimirovič Putin a jeho tým. Možná to teprve uvidíme Donald Trump a doufáme, že i pan Xi Jinping by se mohl připojit, ale Rusko v čele s Vladimírem Putinem bojuje prokazatelně. Žádné Kvé, které by bojovalo za lidi, nikde nevidíme. Hlavně nevidíme jeho působení, nevidíme žádné konkrétní kroky, které by vedly k lepšímu. Takže pozor na to, ještě jednou to přečtu, jak to zde hezky píšou. Dokud spíte, budeme za vás bojovat. No, to vám tak budeme věřit. Kam půjde jeden, půjdeme všichni. A to je konec tohoto desetidílného, u nás pětidílného, ale v originále ten dokument má 10 částí. No a my si teď počkáme na to, zda opravdu se začnou dít tyto velké věci. Já se domnívám, že minimálně část z nich ano. A nebo jestli se nebude dít nic a tento dokument měl pouze lidi ukolébat, aby nic nedělali, aby se ničemu nebránili, aby sami netvořili a sami se nesnažili všemi možnými způsoby bojovat proti tomu zlu. No a víte, co tím chci naznačit. To vlastně dělají všechny ty ezoterické školy, které lidi uklidňují, ukolébávají je, říkají, soustřeďte se jenom na to pozitivní, vytvářejte pozitivní realitu, nevšímejte si zla, když si ho všímáte, tak to zlo jenom podporujete. No a tak ti lidé si nevšímají zla a jednoho dne se probudí, tak jako i ti, kteří nic nedělali, protože čekali, až nějaký Kvánon nebo kdokoliv jiný je zachrání a nebudou se stačit divit. Někdo se probudí ve FEMA kempu, někdo jenom s čipem, kdo ví kde, když mu bude oznamovat nějaký hlas umělé inteligence. Už jste snědli příliš mnoho cukru, další cukr na 14 dní je vám zakázán. Nebo před 25 lety jste kouřili, takže nemáte nárok na zaplacení operace. Buď uhraďte fakturu, anebo se můžete objednat v našem centru pro eutanázii, kde vás naši zkušení odborníci rychle a bezbolestně zprovodí ze světa. Tak vážení přátelé, doufejme, že na tyto scénáře nedojde. My všichni se nenecháváme opít rohlíkem, zůstáváme klidní a soustředění a snažíme se rozšiřovat informace, protože jak víme, tak řízení je informační proces a tím, jak se lidé budou dozvídat, co se děje, je velká šance, že se tomu všemu přestanou podvolovat a vedle toho jsou zde síly, které prokazatelně a viditelně v náš prospěch pracují, takže máme plné právo doufat v lepší budoucnost, ale je potřeba také přiložit ruku k dílu. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer.